Čauky všichni, zdravím vás u dnešního videa a dneska to bude vlastně něco, co tady ještě nebylo, protože dneska to bude povídací Get Ready With Me, takže dneska se se mnou můžete dát do pořádku, připravit se doslova na nic, protože já si jdu prostě udělat vlasy a make-up jenom jako abych si ho pak mohla smejt, protože nikam nejdu, prostě tohle video točím vlastně jenom, abych měla content a taky zároveň, abych vám ukázala nějaké svoje oblíbené produkty a taky tohle video využiju k tomu, že to bude takovej chill pokec o nějakých různých tématech. Můžeme jít na to. Jak jste si asi všimli, tak mám taky úplně jako jiný setup, mám tady úplně jiný jakože prostředí, klidně vám ho ukážu. Toto je můj kosmetický stoleček, u kterého se nepřipravuju, protože já z nějakého důvodu jsem prostě totálně zvyklá si dělat make-up v koupelně. Jakože já prostě skoro nikdy si nedělám make-up nikde jinde než v koupelně. Ať jsem kde jsem, ať jsem prostě tady u rodičů, nebo jsem u sebe na bytě, tak prostě já nedokážu, není mě prostě příjemný se připravovat nikde jinde, na žádném jiném místě, než je koupelna. Takže to bude i pro mě nový. A dnešní video bude vlastně o hodně míň formální, bych řekla. Ne, že tam ty ostatní by byly jako nějak extra formální, ale bude to takový víc přátelský v tom, že to vlastně je z větší části nepřipravený. Já vlastně docela přemýšlím, co s těma vlasama mám dělat, jestli si je mám jakože vyžehlit, nebo jestli si je mám prostě jako nechat kudrnatý, ale upřímně asi si je nechám kudrnatý. Ale to je stejně až potom, protože jako první budeme dělat make-up. Tak jdeme na to a jako první úplně bych asi chtěla se bavit o tom, proč vůbec jako točím Get Ready With Me a jaký bude můj content do budoucna, protože já jsem si teďka už vytvořila takovou jakože menší základnu lidí, který sem přišli kvůli těm videům, které jsou jakoby víc informativní, ale upřímně já si nemyslím, že se to jakoby nějak vzájemně vylučuje. Na Ofinu, teda pod Ofinu si dávám všechny produkty jakože velice opatrně, protože, jak jste si možná všimli, tak já mám kudrnatý vlasy a ta Ofina zlobí, jo? Ona prostě, to není jako když člověk s rovnýma vlasama si udělá Ofinu, ne, to absolutně není taková pohádka. Tohle je fucking šílenství, ona se prostě podtáčí, rozděluje se a nesnáším to, já to jako nesnáším, low-key. Stay in place, motherfucker. K věci. Já jsem se rozhodla natočit Get Ready With Me, protože jsou tady prostě témata, o kterých si chci povídat. Protože já se chci podělit o tolik věcí s někým, ale jakože úplně tak nemám s kým. Prostě nemám někoho, kdo by, já nevím, jak tohle video bude dlouhý, ale podívejte se na to trvání toho videa. Tak úplně neznám ve svém okolí lidi, kteří by to chtěli poslouchat takhle dlouho. A upřímně já nechci mít jenom jakože informativní videa. Já bych taky chtěla mít videa víc zaměřený na lifestyle a prostě na to, jak se mám, I guess. Ty videa, které jsou víc informativního charakteru, jako tady byly předtím, tak ty samozřejmě točit chci. Mě to prostě strašně baví, ale nechci, aby to bylo tak jednolitý. Takže asi tak. Já v letních měsících jakože skoro vůbec nepoužívám foundation. Já v tuto chvíli miluju tady ten korektor, protože on má tak strašně světlou pigmentaci a mě strašně štve, že strašně moc značek z nějakého důvodu mají jako nejsvětlejší odstín nějaký, který je prostě tak jako divně nažloutlej a pak mají prostě oranžový a já si říkám, kdo tohle vůbec jako používá a fakt jako zřídka kdy najdu odstín, který je tak světlej, který mě padne. Tady ten korektor je prostě all time classic. Jakože nemyslím si, že existuje někdo, kdo nepoužívá tady ten úplně default korektor od Essence. No anyway, já ho miluji a
jak si všímáte, tak nedávám si make-up pod ofinu. Já prostě to nedělám, protože si myslím, že za tolik beďarů tam v tuto chvíli nemám, to za prvé, a za druhé, proč bych to prostě dělala. Teď vám ukážu svůj all-time favorite pudr, který já prostě mám strašný problém ho teď někde najít. Já jako nechápu prostě, kam do prdele šla Gabriela Salvete, protože já ji nikdy nemůžu najít. Prostě v každém obchodním centru, kam jsem jako zvyklá chodit, v DMku, nebo třeba i v Hebe Beauty, tak kde je Gabriela Salvete? Oni jako skončili v Česku, nebo co? Ještě jsem se to jako úplně nevyhledala, ale tohleto je můj nejoblíbenější pudr a už mě zbylo pouze tohleto z něj. Takže tak. A tohle je úplně stejný případ. To je tak světlej odstín, který mě padne, není prostě hnusně jako nažloutlej a bohužel jsem ho teďka teda jako posledně nebyla schopná najít, takže jsem byla nucena si koupit nějaký jiný. On měl na sobě jakoby srdíčko takový, ale už jsem ho používala, takže už to tam není vidět, ale prostě je to taková to je Rossmanovská značka a jako hodně práší, ale je docela dobrý. Guys, já jsem teďka úplně jako vychytala to načasování, kdy točit tohleto Get Ready With Me, protože já trpím na opary. Já vám to řeknu, já trpím na opary od té doby, co jsem byla malá. Prostě jakože batolata oblizujou asi věci, já nevím, prostě vůbec si nepamatuju, kdy jsem jako měla svůj první opar, ale prostě mívám na rtech opary a teď nedělám si z vás prdel. Teď byly Colors of Ostrava a před Colors jsem měla 2 opary za sebou. Jeden opar se vytvořil, potom zmizel a měla jsem klid třeba tak 3 dny a pak se vytvořil další a před Colors ještě stihl zmizet, ale druhý den Colors jsem přišla domů a cítím tady úplně takový to tinglování a to je přesně to stádium, kdy jakoby vy jste ještě schopný to zachytit tím herpesinem, tím takovou to mastičkou bílou a takže já jsem to jako zvládla, takže on se ještě jakoby plně nerozvinul, ale pokoušel se o to, takže já jsem mohla mít teďka 3. opar za sebou. Nedělám si prdel prostě, nedělám si z vás prdel. Bývají období, kdy třeba nemám opar prostě jako rok, což je super, ale pak jsou takovýhle období, kdy jich mám několik jako hned za sebou a to mě prostě strašně sere. Já vám něco řeknu. Já jsem jednou měla brigádu v jedné nejmenované módní firmě a přišla nějaká holčina, normálně platila jako nákup a ona měla prostě na rtu bílý kolečko. Bylo vidět, že ona tam má ten herpesin namazaný na tom rtu a mě to tak strašně prostě potěšilo. Ono mě to dala úplně takovou jakože opar pozitivitu, protože mě přijde strašně jako ponižující mít opar z nějakého důvodu. Prostě mě strašně vadí, když musím vyjít jako na ulici mezi lidi, když mám opar. Já se prostě cítím se jako monstrum. Jenže já si vždycky vzpomenu na tuhletu holku a prostě ona mě dala úplně takovou jako pohodu v duši, i když mám na rtu opar. Takže jako queens, který potkáváte na každodenní bázi, vám můžou reálně změnit život. Guys, já prostě z nějakého důvodu, jako já vám hnedka řeknu z jakého důvodu, ale já používám strašně moc jako Avon produktů, protože pro mě je Avon taková ta default značka, prostě jakože přednastavená značka make-upu. Když hrajete hru, tak tam jsou ty přednastavené prostě věci, tak to je prostě ta úplně základní značka make-upu, protože já jsem z vesnice a v době, kdy jsem začala používat make-up, což bylo ke konci základky, tak prostě tady nejsou obchody a my jako nejezdíme často do obchodu prostě. A tady na vesnici je prostě jakože jedna jako Avon lady, která kupuje jako tunu toho všeho, co si ty lidi jakože napíšou a ona to pak všem jako rozdává. No, takže Avon je pro mě jako default značka a většinou jakože když mám foundation, make-up na to zakrytí, tak většinou používám právě od Avonu, ale teď nedávno jsem si koupila z HMK prostě foundation, make-up, protože jsem ho chtěla zkusit, protože na něj byla nějaká jako šílená sleva, tak jsem si ho koupila a ten make-up byl tak strašně dobrý
a já vám řeknu, jak skončil. Budete tady mít fotku, protože já jsem měla, prosím, státnice, já jsem měla státní zkoušku, nestíhala jsem, nešlo mě to od ruky, prostě taky máte takový to, že prostě někdy vám jde make-up, když to nejméně potřebujete, tak vám ten make-up jako jde úplně perfektně od ruky, obočí, všechno je dokonalý, nic nemusíte opravovat, nic nemusíte dělat na podruhý. No tak to byl přesně jako ten opak toho, že když to právě nejvíc potřebujete, tak se všechno je úplně nahovo, ještě jakože u mě na bytě, tak tam je skurvená malá koupelnička, kde není žádný prostor, vole, si nic odložit, takže hádejte co, vole, já jsem ten make-up prostě schodila a ta lahvička se prostě jako rozbila a ten make-up všechen vytek a byla tam jako víc než půlka, takže jsem celý produkt prostě byl náhle v prdeli. Já občas dělám takovej triček, že si jakoby dávám prostě tu konturu takhle jakoby před to ucho, že ono to vypadá, že máš prostě jakoby tu jawline, tu čelist prostě, že ji máte jakože zvýrazněnou. Takže občas to takhle dělám. Mimochodem, já jsem reálně nikdy nevlastnila jakože konturu. Já jsem si jako vždycky od té doby, co jsem se začala dělat make-up, tak jsem si vždycky dělala jako kontury prostě stínem. Takže já mám už třeba 10 let tuhle tu paletku, je to na ní znát, ale ona je tak strašně dobrá. To byla asi ta nejlepší paletka, se kterou jsem jako mohla začínat. Ten nejtmavší stín, ten já prostě odjakživa používám jako konturu. Konturování nosu je pro mě jedna z nejoblíbenějších, ale zároveň taky nejvíc nenáviděných částí make-upu, protože když mě to nejde, tak to je pěkně nahoru. Ale jinak, prostě já miluju prostě si dělat tu konturu, protože já si tady tím naznačím přesně jak mám mít obočí. Tohle se mě teda nepovedlo, protože jsem myslela, že tam toho mám míň na tom štětci, ale hlavně já jsem na tu konturu používala jiný stín tady z té paletky, jenže ten už je pryč, takže jakože teď používám ten nejtmavší, to znamená, že musím být opatrnější. A dále jsem s váma chtěla mluvit do prdele, co se to děje, ty vole. Jo, to je tím, já to prostě jako budu z toho vinit tohleto místo, protože já jsem prostě zvykla na koupelnu a na jiný světlo a dneska jsem se hlavně chtěla pobavit o svém mentálním zdraví, protože to je něco, co mě teďka jako velice ovlivňuje. Já jsem asi zhruba před 3 týdny vysadila antidepresiva, který jsem brala asi 2 roky. A mám šílený jako absťákový příznaky. Já mám strašný jako výkyvy nálad, měla jsem i úzkost, což je jakoby normální, že se prostě cítíš tak, jak se cítil předtím, než si začal ty antidepresiva brát. Já jsem se docela jako těšila na to, až vysadím ty antidepresiva, protože už jsem se dlouhou dobu cítila mega v pohodě, cítila jsem se jakože prostě už to mám přeléčené a že to bude safe to teďka vysadit, takže jsem se dohodla s lékařem, že to vysadíme. Těšila jsem se taky z toho důvodu, že prostě já jsem na antidepresivech přibrala 20 kilo a nedělám si z vás normálně jsem přibrala 20 kilo. Od svých 12 do 20 let jsem vždycky se pohybovala mezi 62 až 68 kily. Jo, prostě 68 bylo jako nejvíc, co jsem měla. No a potom jsem začala brát antidepresiva a asi 3 nebo 4 měsíce potom, nejvíc jsem měla asi 83, což bylo pro mě strašně jako šílený. Byla jsem kvůli tomu velice nešťastná a zároveň jsem si říkala, že to je nefér, že jako musím cvičit, že prostě jestli chci zhubnout. Chápeš, že já jsem jako neudělala nic špatně, já jsem neudělala nic, abych přibrala, tak proč bych měla dělat něco extra, abych zhubla zpátky na tu váhu. To prostě je fucking nefér. Já si fakt myslím, že já jsem nezačala na těch antidepresivech nějak jako žrát nebo něco a hýbala jsem se úplně stejně jako předtím. Takže to byl docela jako shit experience, takže jsem se těšila, až je vysadím s tím, že jako jsem si myslela, že bude jednodušší zhubnout nebo že to jako samo se zhubne, takže jakože ještě docela čekám, že se to samo zhubne. Doufám, že to je symetrické.
A další věc, o které chci mluvit v souvislosti s mentálním zdraví, jsou anger issues, nebo prostě problémy s hněvem. Já jsem za poslední dobu začala strašně propadat hněvu. Jako já jsem cholerik a být cholerik je super, jakože cholerik není jako jenom nasranej. Cholerik je prostě člověk, který ho potřebuješ, třeba ve třídě, to jsou prostě ty lidi, kteří jsou mega aktivní, hlásej se, chtějí se zapojovat do diskuzí, jsou soutěživí, prostě cholerici jsou jako fakt. Není to tak, že to jsou prostě jenom nasraný, stejně jako melancholik není někdo, kdo celý den bulí prostě v posteli. Ale je prostě velký rozdíl mezi tím být cholerik a být mentálně nemocný. V poslední době moje anger issues se zhoršují. Já se jako absolutně necítím, že bych byla ve stavu duševní pohody, což je pro mě docela jako zdrcující, když jsem právě vysadila antidepresiva. Jako vždycky jsem se uměla naštvat, ale teďka to je takový, že já jakoby úplně... Já vždycky dostanu takovej záchvat, já tomu prostě říkám záchvat. Já dostanu vždycky absolutní záchvat vzteku. Při těchto záchvatech já jsem prostě úplně nepříčetná. Jako třeba když, často se to děje v situacích, když něco nejde podle plánu a když třeba někam spěchám, když něco je fakt jako časově prostě stresující, tak ono se to jako builduje a pomalu se tam prostě střádá ten tlak, až to teda jako nakonec prostě to jako vybouchne a já začnu jako sprostě nadávat, začnu být hnusná na svého přítele, který si to absolutně nezaslouží. Jakože on v ani jedné z těchto situací prostě jako neudělal nic takového, co by nasvědčovalo, že on za to může, za to, co mě nastalo. To byl pro mě ten bod, kdy jsem si uvědomila, že tohle je prostě problém, jako. Kromě toho pociťuju prostě nějaký i fyziologický, že to, chápeš, to není prostě jako, že se normálně naštveš, to je prostě, když se to stane, tak já prostě jako cítím, jak se mě vaří krev v hlavě, mě prostě z toho bolí hlava. Já se cítím úplně jako vysílená a cítím se jako, kdyby mě mělo, jak se říká, prasknout žilka. Já se prostě jako bojím docela i o svoje fyzické zdraví, že při jednom z těchto jako záchvatů mě prostě jako praskne nějaká cévka někde, protože to je fakt jako extrémní. Já jsem zjistila, že existuje taková porucha, jmenuje se to Intermittent Explosive Disorder. Je to intermitentní výbušná porucha a já si upřímně myslím, že to mám. Protože to se projevuje jako výbuchy vzteku, které většinou trvají půl hodiny anebo méně. Že to jsou fakt jako krátký záchvaty a ten nemocný většinou, jako když odezní ten záchvat, tak on cítí výčitky svědomí a cítí se třeba tím zahanben, jako stydí se za sebe, což je jako přesně můj příklad. Já, když se dostanu do takové situace, tak já prostě jakoby, já už vím, že ty vole, tak tohle už jako je moc, ale já nevím jako, jak se z toho dostat, jak prostě snap out of it, prostě jak se z toho prostě probrat z toho stavu. Ta porucha má dva typy, buď to je typ s vyšší frekvencí, ale nižší intenzitou. A to jsem podle mě já. To jsou jakoby lidi, kteří tyhle ty záchvaty mají víc často, ale zase nejsou tak intenzivní. To znamená, ten člověk neničí žádný majetek ani objekty a jako fyzicky třeba neubližuje tomu svýmu partnerovi. A ten druhý typ je vyšší intenzita a nižší frekvence, že ty záchvaty nejsou tak časté, ale jsou daleko extrémnější, že ty lidi třeba jako mlátí s věcma, hází věcma a nebo třeba bijou nebo jinak jako fyzicky terorizujou svého partnera. Já, když jsem v tomhletom stavu, tak já si vždycky najdu nějaký způsob, jak do toho prostě zahrnout svého přítele a nějak na něj jako ukázat, že prostě ty za to můžeš, ty za to nějak vzdáleně jsi to prostě jako zapříčinil ty a já tohle prostě nesnažím, já se za sebe strašně stydím a mně přijde, že já jsem se jako bohužel teďka posunula zpátky do dob mentálně, kdy mi bylo třeba 15. Protože já jsem třeba od 15 strašně jako pilně
pracovala na sebelásce a prostě na tom, abych se já cítila prostě v pohodě. A teď mně přijde, že se to všechno úplně sesypalo z nějakého důvodu. Kvůli tomuhle mýmu chování já se prostě nemám ráda, právě protože vidím, jakože čeho jsem schopná a že prostě jako nejsem schopná se ovládat. Upřímně já, kdybych byla svým přítelem, tak já už bych sama sebe dávno kopla do prdele, protože jako to, jak se k němu někdy chováme, je prostě insane. Jenže tím, jak on jako nechce ten vztah ukončit, tak mě to nutí prostě přemýšlet nad sebou a nutí mě to prostě fakt jako se snažit se znova stát dobrou partnerkou. Víte, co je jakože velice jednoduchá odpověď na tohle všechno? Terapie. Ale já nemám bohužel peníze, abych dala 1000 korun prostě za jedno nějaký hodinový sezení. Jakože já prostě nemám ty peníze, takže jsem přemýšlela, že se začnu terapizovat přes ChatGPT, což jako já neznám nikoho, kdo je reálně jako větší technofob, než jsem já, co se týče umělé inteligence. Ale hold, já jako asi nemám úplně jinou možnost. Můj muž je jako ten jeden člověk na světě, který mu fakt nikdy v životě bych nechtěla ublížit. On teda jakože tvrdí, že ne, že mu neubližuju, že se necítí, že mu je ubližováno. To mě řekne, když se to zrovna neděje, ale když se to zrovna děje a když ho třeba z něčeho osočuju, když na něj začnu řvát, když začnu zvyšovat hlas, tak je vidět, že mu to je prostě vrcholně nepříjemné. Takže pochopitelně mě to přivedlo k přemýšlení, jak tohle nějak efektivně řešit. Mně napadl safe word. Mít prostě nějaký svoje jako kouzelný slovíčko nebo frázi, která třeba prostě pro nás dva něco znamená, nějaký třeba inside joke nebo něco podobného, nebo něco rozkošného, nebo úplně nějaký jako náhodný slovo, který když on řekne, tak mám prostě držet hubu. Že se mám prostě nad tím zamyslet, že teď už to jako přestává být OK. A ten safe word, myslím, že už docela jako 2krát zachránil situaci. Nevím, jestli to bude efektivní jako dlouhodobě, ale párkrát už to zabralo. No a potom pochopitelně nějaká meditace a pohyb. Jako já už jsem at some point of my life meditovala a dělala jsem jogu a to jsem byla fakt jako ve svém fyzickém píku a možná i duševním. A co se týče pohybu, tak ten si myslím, že jakože je úplně to největší, co mi nejvíc pomůže, jenže já potřebuju jako nějak si ho spravidelnit, protože já třeba mám nepravidelný pohyb. Já jako chodím na procházku, dělám stretching, jako protahuju se, nebo si zajedu na rotopedu, nebo něco takového, ale prostě není to jako pravidelný a myslím si, že já potřebuju tu rutinu. A myslím si, že bych měla zkusit nějaký jako dechový cvičení, jenže ono je strašně lehký tyhle všechny věci, co mám dělat, si říct, když se to zrovna neděje, ale když mám zrovna ten záchvat, tak já si na to vzpomenu, že hej, teďka třeba začni jako dejchat a prostě sklapni a sedni si někde a nech to vyšumět, ale když se to zrovna děje, tak prostě já nevím, já jako zatím nejsem schopná to nějak vlastní vůlí ukočírovat. Já prostě si jedu dál to svoje. A i když vím, že to je špatně a že teď mám dělat něco jiného. Je to strašně frustrující. Co vám mám dál říct? Prostě jsem ze sebe znechucená, jsem zklamaná, ale jsem zároveň motivovaná jakoby něco změnit. No my jdeme na obočí, protože už mám kontury a mám tvářenku a už se tady vykecalám strašně dlouho a nic nedělám, protože já potřebuju nemluvit u obočí. Já miluju rovný obočí. Mně prostě přijde, že mně sluší daleko víc rovnější obočí, než jakoby takový to střížkovitý. Podle mě jako, že neexistuje žádný ospravedlnění pro tohle moje chování, ale je tady prostě hodně možných faktorů a přemýšlím, jestli je možný, že i to, že vysazuju ty antidepresiva, jestli je možný, že to na to má vliv na to, jak je to častější a častější.
A mě třeba udivuje, že prostě my se o tom jeden den bavíme a já prostě brečím a jsem úplně z toho, jsem na sebe strašně nasaná, že tohle jako jsem dopustila a druhý den se to stane zase. Prostě proč? Prostě já jsem tak strašně vděčná, že jako mám někoho, kdo chce se mnou být i přes takovéhle věci. I on měl svoje slabší období, kdy pro mě to bylo jako hodně těžký to překonat, ale zvládla jsem to a on teďka dělá to samý pro mě. Já strašně ráda si jakoby, mně přijde, že teďka je to obočí moc tmavý a já si ho vždycky jako přejedu prostě pudrem. Za mě tohle to vypadá prostě o tolik líp. Já absolutně miluju si dát jakoby bílej stín pod obočí. Jako I love it. Ten bílej stín taky používám i na nos. Protože já mám prostě takovou jako bublinu ten nos. Já mám takovou jako bambuli, takže já se tou konturou snažím prostě udělat co největší kontrast, aby ten nos vypadal prostě co nejvíc snatched, aby vypadal co nejvíc jako tence a vystouple. Tohle vypadá o tolik líp. Protože jsem si ten bílej stín dala vlastně takhle dolů, takže on vypadá, že ta bambule je jakože takhle. A teď highlighter. Hej, ale prosím, pojďme k něčemu pozitivnějšímu. Já si jdu dělat linku a řeknu vám, že u předminulého videa jsem dostala reálně komentáře, na které jsem čekala třeba od prvního videa. Prostě já jsem si už říkala, ty vole, kde jste? Yes. Jsou to komentáře o míchání angličtiny a češtiny. A víte co, já jako low-key miluju, když mě někdo jako napíše, že ho odrazuje, že míchám angličtinu do češtiny, protože že to jako odrazuje, protože milujou ten svůj rodný jazyk. A chybějí jim tam čárky v tom komentáři. Guys, já reálně studuju češtinu. Já jako v září nastupuju na magistra, takže studuju češtinu a angličtinu. A pro mě prostě, aby mě nějaký člověk na internetu říkal, jak mám nakládat s jazykem, tak pro mě to je jako scestné, já si to neberu osobně, neberu si to k srdci, i když to třeba jako někdo nemyslí špatně. Jakože ty lidi mě třeba chválej jako obsah a jako celkově třeba moji intonaci nebo tak, ale vadí jim třeba jenom ta angličtina. Kdybyste někdy zkusili jako otevřít knížku, jako beletrii třeba, já nevím, u Tolstého a u Dostojevského, tak ta knížka je psaná rusky, jejich národním jazykem a třeba jednou za 2-3 stránky se tam prostě objeví poznámka pod čarou, která vysvětluje nějaký francouzský výraz, frázi anebo celou větu. Na tom je vidět, že je prostě naprosto normální, že má nějaký vliv na jazyk, prostě jazyk nějakého kulturního hegemona, což je USA, takže tudíž je to angličtina. Je to jako naprosto normální. Je třeba zajímavý podle mě, že germanizmy nikomu tak nevadějí, že prostě se reálně řekne být pinktlich, to už se prostě jako vžilo a nikomu to vůbec nevadí, přitom to je jako německý slovo. Chápeš, mně prostě to přijde, že to je o zvyku. Prostě ty německý výrazy lidem vůbec nevadí, protože jsou na ně zvyklí. Za chvilku, ať chtějí nebo nechtějí, tak si zvyknou i na ty anglické výrazy. Kromě toho, mně se zdá, že spousta jakoby anglických slov prostě nemá český ekvivalent, jakoby perfektní ekvivalent. Když třeba řeknu slovo random, překlad je náhodný, ale slovo náhodný nemá stejný význam jako random. V tom smyslu, v kterým my to používáme. Nebo slovo cringe. Cringe jako není trapný prostě, má trochu jinou konotaci. Cringe se používá v jiných situacích, než bych použila slovo trapný. Prostě řeknu vám, že tady jsou věci, které českému jazyku ubližují daleko víc než anglicizmy. Tak teď jdeme na řasenku. Já jsem musela trošku pořešit to světlo,
protože jsem byla docela přesvícená. Jinak ono se tady během toho celého videa jako trochu měnilo světlo, za to se omlouvám, ale já tady mám svoje světlo, ale zároveň mi sem svítí jako slunce a já si nechci blokovat slunce. Jakkoliv třeba nesnáším opalování, tak zase si tady jako nechci zabedňovat v nějakým prostě radlem. Tahle řasenka je reálně jako nejlepší řasenka. Toto je prostě nejspolehlivější, nejlepší řasenka, kterou jsem kdy vlastnila a kupuju si ji už asi tak 3 roky. Neměnila bych. Guys, já se vám musím s něčím svěřit. Já už nepožívám alkohol. Budou to za chvíli 3 roky. Já jsem prostě abstinent už asi 3 roky. Prostě jak jsem vám říkala o těch svých anger issues. Nebudu lhát, měla jsem pomyšlení na to, že když prostě přijde jeden z mých záchvatů, tak bych si prostě dala panáka. Já nevím, jakože absolutně se necítím, jako že bych se chtěla nějak navracet k alkoholu, ale zajímá mě, jestli fakt jako si někdo myslí, že by mě to mohlo pomoct, protože já jsem teďka viděla Chlast, ten film, nevím upřímně z jakého je roku, takový ten severský, to je asi nějaký dánský film nebo něco takového. A oni tam jako v tom filmu testovali nějakou teorii, že jako určité množství alkoholu v krvi pomáhá s každodenním fungováním, s nějakými výsledky prostě v práci a td. A also tohle je moje speciální. Já miluju jakože lower mascara. Já miluju jakože spodní řasenku. Mně přijde, že prostě na moje oči se to strašně hodí, protože já mám takový ty protruding eyes. Já mám prostě takový ty oči, že jsou takový vystouplý, jo? Že nějaký lidi mají deep set eyes, že je mají jako hluboko zasazený, ale já mám, že mě takhle prostě vidíte tady tu bulvu prostě. takže já mám protruding eyes a mně přijde, že se na mým očím prostě strašně lichotí jakože spodní řasenka. Vůbec mi nevadí, když si to tam tak jako zašpiním prostě. Tou řasenkou, že prostě takhle třeba i jedu prostě po tom spodním víčku, že to působí trošku messy možná a to mě absolutně nevadí. Miluju to. A tahle řasenka je na to so good, protože ona je prostě takhle jako zatočená trošku. To je prostě made for lower lashes. Jako jedno z mých dalších make-upových videí bude Bratz Challenge. Já jsem na tomhle trendu jako budu opožděná třeba o 4 roky, nebo já nevím, kdy to frčelo, prostě ty Bratz Challenges, ale já to strašně chci udělat, protože já jsem si jednou dělala něco podobného, asi před 3 rokama, ale to vypadá spíš jako Barbie, ale my si spolu uděláme skutečnou Bratz Challenge. A strašně se na to těším, protože já miluju experimentální make-up, já prostě miluju, když sama sebe můžu vyjádřit tím make-upem. Já, když jsem chodila na Gimple, tak jsem prostě nosila velice hrdě do školy svoje experimentální make-upy, protože já jsem zastáncem toho, že make-up jako neexistuje, aby vás jako zkrášlil. Podle mě make-up jako je sebevyjádření. Když jsem začala potom brát antidepresiva, tak se všechno změnilo a já jsem jako si na několik měsíců úplně přestala dělat make-up, protože já jsem byla tak strašně unavená. Jakože já jsem každý den musela spát minimálně 12 hodin a to bylo pro mě jako to minimum. Že já jsem třeba spala v noci 12 hodin, pak jsem šla do školy, přišla jsem zpátky a dala jsem si třeba 2 hodiny ještě jako šlofíček. Jediný můj cíl byl prostě vyspat se, takže já jsem spala třeba, takhle vstávala jsem prostě tak, že jsem měla třeba 15 minut a za 15 minut mi jel autobus do školy poslední. Takže já jsem si nedělala vůbec žádný make-up. Byla jsem strašně bland, plain Jane a já miluju prostě to, že teďka se konečně zase cítím ve svý kůži, když si dělám make-up, cítím se ve svý kůži, když prostě vstanu o 2 hodiny dřív jenom, abych si udělala cool make-upy. Pro mě to bylo jako, že jsem prostě ztratila část svojí identity. Já jsem fakt jako nechtěla dávat žádnej extra čas jako make-upu a oblíkání. Já jsem se prostě chtěla jenom vyspat.
A bylo to pro mě jako docela zdrcující, protože, jak jsem už řekla, tak prostě za dob, kdy jsem chodila na Gimple, tak pro mě to bylo prostě jako strašně důležitý. A potom se mi najednou vůbec nechtělo, vůbec jsem neměla chuť si dělat make-up a to mě prostě strašně vyděsilo. A když jsem se snažila v těch dobách si udělat make-up jako na sílu, tak jsem se v tom prostě necítila. Teď už se zase cítím konečně jako já, co se týče make-upu. A jsem strašně happy, že to můžu s někým sdílet, že prostě jsem si založila tuhletu platformu. Ale let's stop yapping. Musím si udělat lip liner. Tak a teďka mám o hodně hezčí rtíky. Strašně se mi líbí, jak vypadají moje rty, když jsou takhle jako ohraničený. Takže tohle je takový můj každodenní make-up. Takový úplně jako nejvíc mega basic. Když se prostě absolutně necítím na žádný velký zajímavý kreace. A teď ty vlasy. Oh shit. Já jsem tady jako všude teďka nastříkala trošku vody, protože jsem trošku nemotorná. Kudrnaté vlásky milují vodu. Takže já mám tady ten Epic rozprašovač z Actionu, který je strašně pretty. Já třeba strašně zoufale jsem se dřív koukala na takový ty jakože tutoriály, jak se starat o svoje kudrnaté vlasy. A byla jsem z toho zoufala, protože všichni používají nějaký prostě fucking magický prostě produkty někde z Ameriky prostě za miliardu peněz a prostě já nechci to do toho dát. Zase takovou jako brutální péči já nehodlám se s ní jakože ve svém životě obtěžovat. Takže když si chci refreshnout svoje kudrliny, které 4. den po umytí a prostě vůbec nevypadají hezky, jo. Prostě já když si umyju vlasy, tak mám nádherný prstínky, ale potom je z toho jako tohle. Tohle ještě není úplně nejhorší, OK? Tohle je ještě v pohodě. Takže já reálně všechno, co používám, je tohle. Prostě DMko je geniální a miluju prostě tu řadu pro kudrnatý vlasy. Tady to jako máslo na vlasy, tady ten leave-in gel je úplně geniální, protože on vám prostě, ať jsou ty kudrliny jakkoliv prostě hrozný, ošklivý, jako miliontý den od umytí a vy jste někde jako v džungli a nemůžete si ty vlasy umýt, tak prostě tady ten gel je prostě vzkřísí. Občas se mu podaří vzkřísit i ty moje totálně jakože bleached hair, který tyhle ty vlasy, co mám vyperoxidovaný, jak vidíte, moc nejsou kudrnatý, protože pochopitelně jsou velmi zničené a mým kudrlinkám se to prostě nelíbilo, ale guys, já teďka přemýšlím, že půjdu na Platinum Blonde. Já nevím, já jsem prostě asi šílená, ale já chci nějakou změnu, mě prostě... Myslím si, že jediná blond, která by mi slušela, je Platinum. Kdyby to bylo takový jako nějaký rezatější, nebo třeba prostě tohle, prostě takový žlutější, tak to ne, to by na mě vypadalo prostě hrozně. Já bych musela mít fakt jako do bíla. Možná nebudu tak šílená a udělám si jako jenom třeba nějaký melírky, prostě takhle tady nahoře. I don't know. Ještě si tady dám trošku suchého šampónu. Moje vlasy jsou jako strašně podle mě suchý na konečkách, ale u hlavy, tam se to prostě mastí. Aha, to není moc. Tak toto je finální look. Doufám, že se vám video líbilo, i když nebylo jako tradiční. Já osobně, pro mě to bylo velice komfortní, tady ten formát a určitě ho chci dělat i dál. Chápu, že někomu se to určitě nebude líbit, nikdy nepotěšíš úplně všechny, ale myslím si, že to bylo víc takový přátelský, víc osobní a uvidíme se zase příště. Bye!